Nebojte se, zdá se, že se proroctví Izajáše a Daniela naplňují. Králi Baltazare, myslíš tu tvoji oblíbenou židovskou pohádku? Ano, jistě. Z Panny se narodí člověk a zároveň Bůh. Z Panny? To jsou minovoty. Mně se dosavadní praxe zdá dost dobrá. Neboj se, Hafízi, to bude jenom výjimečně. Narodí se spacitel a otec budoucího věku. Vyprávěla věžba pradávna. Boží syn z člověka se změnit má. To je věčný život, Jasmínko. Věčný život? Zase nezní vůbec špatně. A nesmrtelnost přece není pro lidi. Díky novému králi se však nebudeme muset obávat, že naše duše zhasnou jako plamen svíc. Já se smrti nebojím. Hrdiny dělají nesmrtelné jejich činy. Ale dost řečí. Musím jít přivítat nového krále. Ale co tvoje země? Země... Já vím, na koho si můžu obrátit. Přísahej mi, Hafízi, já vždycky jsem ti věřil. Jasmín, svou zemi jsem ti svěřil. Pochraňuj před nebezpečím i před zlými spády. Já bojím.
jedinou já půjdu dál. S hvězdou za hlavou, mým mečem je teď láska, víra pro mě bude štít, tak už nebudem se přijat. Co mám jenom malému králi vzít? Zlato, šperky, vzácné koření, drahé kamení. Nic se nezdá být ti dosti dobré božímu synovi. A co třeba Mirha? Mirha! No, jak jsem mohl zapomenout na Mirhu, to je ono, Jasmíno. Ta je na všechno zlato. Její vůně odeženy všechny zlé síly. A ty jsi sama nad zlato, má krásná jeskyně. To je radosti, panečku. Boží syn na zemi. Takovou dobu už to předpovídáš a stane se to zrovna teď, před naší svatbou. Proč na cestu chceš jít? Kdo tam na tebe čeká? Jdeš pryč posoužení mých slz poteče řeka. Mám čekat věrně snad, jak Penelope v Řecku. Však lásku, touhu, strach a bolest cítím všecku. Dát na cestu se chceš, ty kůži máš snad hruší. Já miluji tě tak, že upsala bych duši. Teď hvězda září tu, je naděj na spasení. Mou radost dusí tak, jak žába